Nazdar lidi, já jsem Tom a vítám vás u 26. dílu našeho Let's Playe. Minule jsme měli, tuším, nějaké... Jo, zařídili jsme si konečně krávy a poměrně neúspěšně jsme se pokusili osvětlit tady blízké okolí. Poměrně hodně neúspěšně, tak se to tady rychlosti doběhnu, než jdu dom, zase se nám stmívá. A co se změnilo od minule? Od minule se změnilo to, že jsem si promyslel, co budeme dělat. Takže teďka jenom doběhnu dom, vyprázdním si inventář, sklidím sugarcany a... Uvidím tak, jejda, někdo mi píše. No, nevadí. Sklidím sugarcany a toto už by se dalo taky sklízet. A... Výborně, no to ještě není úplně vyrostlé, ale radši to sklidíme, protože my teďka budeme dělat velkou věc. A to, že... Já vám to za moment ukážu, jenom co to tady přesbírám ty a ještě si musím dát pauzičku. Dobré, jsem tu a doufejme, že už nám dojeli všechny ty, ještě hned nějaký opozdilec, vlastně on jezdí i z boku, to je velice zajímavé. Nakonec možná dobře, že tam ty mám, ty. Co ty opozdilec, ty, on se tam něco si zasekl, mám takový pocit. Tak to tady proběhnu, jestli tady nejsou nějací, a vidíte, žádní tu nejsou opozdilci, takže naše dva pistony asi fungují. Dobré, kolik máme? 25, to je fajn. A jdeme rychlosti vyprázdnit inventář, mám tam poměrně bordel z minula. A ještě se vyspíme leto, až vyprázdníme ten bordel. Co za nějaké dropy, nějaké rostlinné věci tady jsou. Toto, tady nějaké dropy, to dáme sem, tak to tam dáme, kosti nechci, i džablko dáme sem. Torček máme dost. Lopata, jo, já jsem asi umřel, ne, nevím, proč tady mám taky bordel. Jo, tady mám dva krumpáče, jasně. No, tady jeden krumpáč bych mohl někam dát, mám tady někde nějaké nástroje nebo tak. Nemám tady nikde nějaké nástroje, dám ho sem. Abych si ho neodpotřebovával zbytečně, toto nepotřebuju, chci dokonat tuhle lopatu, sekírka a ten těch pár bloků si klidně u sebe můžu nechat. Diamantovou sekírku potřebuju, novou diamantovou sekírku. Budu potřebovat. Tak, nová diamantová sekírka zde. A v rychlosti, tyjo, ještě bych si možná mohl udělat novou výbavu. Myslím tím, zase mám dole to železo. Já jsem se chtěl vyspat, no nevadí. Tak první uděláme z železa a jednoho diamantu. Uděláme novou lopatu. Nevím, já jsem řekl sekírku, sakra. Myslel jsem lopatu. A takhle, to bychom měli. A teď ještě potřebuju toto a udělat si bodky. Chestplate a helmu nechci, protože jsem velký kluk, jedu bez helmy, moment, to ne, toto chci. Tak, to až nám dokoná, tak si to nasadíme. Jo, a toto ještě můžu si udělat, když si mají záložní gaťky, protože tam jsem měl ty zlaté, co mi padly a ty už se zničily, ku podivu. Dobré, takže máme všechno. A teďka nějaké jídla mám dost poměrně. Ještě toto tady vrátím, tohle. Nějaký blok, ještě nějaké dřevo nahoře naberu, ať nejsem úplný loser bez bloků. Vyspíme se a teďka vám půjdu ukázat, co jsem vymyslel minule. Myslím, že už jsem to začal a bude to, že udělám umělý ostrov. No, ani tak ne ostrov, jako spíš násep. Bych to spíš nazval jako násep a ten bude přesně tady. Já jsem teda o screence, přiznám si to trochu připravil, protože jsem trochu potřeboval vědět, jak velké to bude a tak. Ale tady nám bude vycházet ostrov, pravděpodobně to bude buď takhle, nebo to bude jeden trčet, to je celkem jedno, bude to písečné. A jde o to, když se na to podíváme z horka, tak jde o to, protože tady vidíte pár bloků pod vodu, jde vidět, že tam jsou ty písky. Takže pár bloků takhle pod vodu budou muset být písky, aby to vypadalo hezky. A teda tady to takhle půjde a půjde to tady, já vám to ukážu pod vodou, nic nevidíte možná, ale tady v dálce, no, takhle to bude líp vidět. Tady je, já teda osobně nic nevidím, ale někde tu mám, ale kdo ví kde, měl bych tu mít takový sloup, jo, tady je. Tady je takový sloup a ten sloup mi, měly by být dva, měly by, jo, tam je ten druhý. Tady v tomto místě, takže já se tady vzlezu nad něj, je sloup, takže pod tady má povede takový násep, který bude jako tady má taková, taká mírná zatáčka to bude a tady ke konci se bude trochu napřimovat. No, počítal jsem si, že tady je určitá hloubka, nějak 9 bloků v průměru
A když chci udělat násep, aby vypadal hezky, jako takhle, jak ty ostrovy, jakže to jde tak dolů, tak to budu muset potřebovat přibližně stack a půl materiálu na jeden blok. Je to tam přibližně 40 bloků. To znamená 40 a něco stacků. Já jsem si říkal, že to vevnitřku samozřejmě nemusí být písek, protože bych těžil asi 100 let písek, ale myslím si, že budu potřebovat takových, když to budu trochu zaokroulíme, 40 bloků, takových 35, něco přes 30 staků písku. Což já nevím, kolik tady máme, 3x9 to je 27 tuším, plus 9 to bude nějakých, kolik je to, 2, 4, 6, jo 9, ale... Takže to bude takových 36, no takže plný inventář písku budu potřebovat. To znamená, že já teďka běžím na poušť, kde začnu těžit písek. Budu to, buď to střihnu, nebo to dám do timelapsu, ještě si nejsem jistý, ale asi minimálně tu cestu tam dám do timelapsu, ať to máte pěkně nahrané, ale mám moment, já mám pouště úplně jiným směrem, sakra. No, takže jdu těžit a uvidím, jestli to bude v timelapsu, nebo střihle, nebo nějaký kompromis. Tak, trošku se mi rozbila loď a nechtělo se mi toto prodlužovat, tak jsem to radši střihl, jenom jsem tady akorát doplaval, trvalo to trochu díl, jak jsou na tom krávě, nemám u sebe nic, vidíte, povyhazoval jsem všecko, dřevo jsem tam nechal, krafťák jsem tam nechal, všechno jsem tam nechal, abych to odnesl najednou, mám toho dřeva trochu méně, že třeba, 27, 30 staků a myslím si, že to je jedině dobře, budu to muset udělat jako úsporněji, než jsem myslel, ale tak jako původních 40, 10 staků. No, uvidíme. Kolik máme cobblestone? Málo.
hodně málo, i netherrack bych tam použil, k čemu to chcete použít, tak já ho tam použiju, to stejně nebude vidět, to jen jde o to, aby tam byl nějaký blok. No a nic, jako, to tím končíme zásoby, gravel bych si tam ještě, bych tam ještě dal. Gravel a tím fakt končím. No, tak to bychom tak nějak mohli mít těch 30 těch, řekl bych, že to je všechno. Vleze se mi to sem, nebo na to mám dát speciální bednu? Radši na to dám speciální bednu, protože... Jo, já nemám místo u sebe. Takže takhle vezmeme dřevo, uděláme speciální bednu a já se na to už nějak vrhnu. Opět bych to nějak začal s váma, sakra, jak to mám udělat. Takhle to uděláme, speciální bednu, dáme hen. Tak, přesně tam. A teďka to tam nasázíme, dáme to tam nějak takhle s přehledem, nechám si tu jednu řadu u sebe. Potřeboval bych ještě si myslím dělat nějakou lopatu, uděláme železnou lopatu, k tomu potřebuju nějaké tyčky. Železnou lopatu, tuto řadu tam vrátím, železná lopata a tady si teda vezmu všechny ty tvrdší bloky, dobré. A zase je noc, takže se vyspíme, jak vidíte, pracoval, jak jste viděli, pracoval jsem tam v noci. Původně jsem si říkal, že tam najdu nějakou ovcu, ale když jsem se tam rozhlédl, nic tam nebylo, tak jsem se na to vykašlal. No, takže my to tady uděláme následovně. Jakmile... Moment, já ještě musím spočítat. Dobré. My to tady uděláme nějak následovně. Já bych to viděl, že by to tady začalo. Tady půjdeme trochu do hloubky a tady už bych to začal sázet normálně ty bloky. Musíme udělat pořádně platformu, protože když to budu chtít mít tady takhle tři široké, tady bude ten prostředek, takže tady to bude takhle nějak trochu vyšší. Trochu vyšší, takhle, mohl bych to dělat duté, ale já to dělám poctivě, nechci to flákat. A takhle nějak budu asi pokračovat, myslím si, že takhle nějaký to ten sklon to bude mít. Tady to bude takhle, takhle, to jsou ty vrchní tři bloky, na to pak nasázíme ten písek. A tady si myslím, že to je nějak takto. Schválně si tady hodím stak písku a zkusím to dát položit, jak to bude vypadat. Udělal bych to asi, aby to vybíhalo na jeden nad hladinu, takže nějak tak. A tady si myslím, že můžeme ještě přidat. Dáme dva bloky písku. Takhle. Tady dáme tři. Jo, už se mi tady tvoří proudy, s tím bude trochu problém, ale v pohodě. Tak, tady toto už můžu klidně ještě po jednom bloku přidat na těch schodech. To stejně je jenom tak jako pro efekt. Tady dva ty, dvě. Tak. Tak, a já jsem si říkal, že tady to udělám, ať to není také symetrické, no, to může být ještě tady o jedno hloubš. Tady, že to bude takové jako... Takhle, a tady to bude tak. No, takhle, a tady dolů už jsme na dně. A máme udělaný jak kdyby jeden ten, no, jeden vlastně ještě není hotový. A tady, jak jsem to vůbec, jak mi to vychází, vychází to přesně tady na ten výběžek. A to je asi dobře, tak já to chci. Výborně, já jsem to dovedl přeskočit, dobře, já... Dobrý, tak já se napiju. Přesně takhle nějak bych to chtěl, no. Tak, teď ještě tady na druhé straně, co tady? Tady dáme takhle, tak toto ještě můžeme protáhnout, tady se nám to jestli padá, tak to tady bude takové dobrodružné. A měl jsem vlastně plný stack, jsem měl. Mě to tak? Měl jsem plný stack, měl jsem plný stack. To znamená, že takhle... Tady to uděláme třeba tak... Tady bude chvilku mé pauza a už to tady půjde takhle, ať to není také moc symetrické. Tak, jsme spotřebovali jeden stack na dva bloky. A já si myslím, že tím docela ušetříme dost. Já teďka opět zapnu timelapse a budeme pokračovat. Já budu pokračovat, co až mi čas dovolí. A ozvu se zase příště.
No, takže tady jsem udělal kousek akorát, jak vidíte, je to takové už jako, už se to rýsuje. A jak vidíte tady, už to i tak nějak trochu vypadá, snažil jsem se to dělat ne chaoty, trochu chaotičtěji, ať to nevypadá tak uměle, hned vidím jakýsi. Dobré, no. A ať to nevypadá tak uměle, ale na druhou stranu chci, aby to vypadalo uměle. Aby to vypadalo megalomansky, takže takhle. No a teďka bych šel asi tam, jakože k tomu druhému, teda musím si sehnat ještě nějaké bloky. To bude celkem problém. Seženu bloky, vyspím se, nevyspím se, ještě se nestmívá. A kolik mám bloků, no, že já mám tak stack, grevlu, no tak dobré, použijeme to, co máme. A jako říkal jsem si, že udělám na druhé straně, protože tady já vůbec nevím, kam to mám zatáčet, jako kam to mám směrovat. Tak jsem si říkal, že prostě tam postavím na druhé straně taky ostrůvek a uvidíme. Prostě, ať víme, kam to mám směrovat, že jo. Tady totiž je takové toto, je kdyby taková mělčina a tady začíná mrtě hloubka, nevím, jestli to jde vidět na tom videu, ale tady prostě přede mnou je mrtě hloubka, takže já bych to tady udělal tady ten. Takže tady toto bude poslední ten, poslední blok, takže já to tady takhle udělám do výšky. Teď na to písek na to přijde. A udělal bych asi třetí vedle toho jako doprava, protože jsem si nachystal jen dva a třetí už ne, takže je došel mě písek, nedošel mě písek, písku máme půl celou bednu. Dobré, perfektní a teďka tady budu se snažit dělat takové schodky jako trochu, ať to taky trochu vypadá. Teďka zatím to ještě moc nevypadá nějak úhledně, protože je to jak kdyby jenom jeden ten, že jo, jeden blok a to se ale časem popraví, to ani ukopávat nebudu, stejně na to budu navazovat další ten, sakra. Ten napr, ta práce pod vodou, to furt u člověku, co si umírá člověk. Tyjo, to jsem poměrně hluboko, jako, tady to je hluboké. Tady je to hluboké, no, takže tak nějak, a teď. Tady, tyjo, to člověk půl hodiny hází ty a stejně. Ano, to asi je lepší takhle házet od spoda, ať to je takové, jako. Tady uděláme dva schod. A tady to zase dáme takhle, je, už umírám. Dobré, neumírám. Dobrýš, tak takhle to tady asi bude, sem to povede, jo, to bych chtěl tady tak nějak trochu zatočit, jo, to půjde. Ještě to dokonám, aby tě to úplně dokonalé. Dobré, tak toto tak velké to nechcu. Naštěstí se tady ta voda doplní. Tady je to trochu se skokem. Není to, je to se skokem. Protože to bereš takhle, skok. No, tam skok vlastně být nemůže, protože by to vypadalo dementně, no, takže tak. Je to takové, snažím se to dělat ne příliš uměle. Je to takové trošku toto, no, takže jsem přesně ještě na druhé straně, že? Ještě na druhé straně, takže tak. Takhle, takto. Ou, jsem kde si zaplul, ani nevím, jak jsem se tady objevil. Co já celkem tím pískem nešetřím, co já plýtvám spíš bych řekl, ale tak, co se dá dělat. Dobré, tady ještě udělám tak, ať je to takové pěkné, výborně. Vyplavu si nahoru a podívám se, jak to vypadá. Dám si sem torčku, ne tam ne, sem dám torčku, ať to trochu vypadá, respektive do prostřed, ať je to osvícené. No a já to teda teďka utnu a jdu offscreen to dostavět. Uvidíme, kolik to zabere času. A taky se s váma loučím pro tento díl, děkuju za pozornost a prosím vás, odběrujte, lajkujte, pokud se vám líbilo, pište nápady na projekty do komentářů, připomínky, cokoliv a to já to teda offscreen dostavím a uvidíme se příště. Přeji hezký zbytek dne, čau!